Cernovi tě poslal Steiger, jo? Cernovi, no. Tu. Abych tě naučil jezdit na kombajnu. Já jsem jel už raz na jo? Já jsem vidím, že jsi nový, nesvítí ti světilko. Jsem si ho přepnul na Walkmana, víš? Aha, dobrý. A hlavně se nesmíme zakecat, skončíme v Austrálii nebo v Dole Lázy. No tak, však, bo jsme v útlumu. Bo jsme v útlumu, nemůžem se zakecat. Bo jsme v útlumu a ještě si na nás dělají takové hnusné fory. Fory na koho, na Havíře? No, no na Havíře. Jsi slyšel, jaký je rozdíl mezi Vietnamcem a Ostravákem? Ne, ten neznám. Že ne. Prý Vietnamec umí česky a má praci. Oh. A to jsme v útlumu. To jsme v útlumu. To není moc slušné k nám. Že? Není, není. Ty, ale včera jsem přišel dom a žena říká, to jsem rada, že jsi doma. Od rana mám chuť na chlapa, pojď rovno. Tak jsem na ní upadl. A ona říká, dneska nic moc, nějak nejsi při síle. Já říkám, co ne? Co jsi řek na to? Říkám, co nejsem při síle, pojď na páku. A šla? Šla. Šla. A kdo vyhrál? Tak ona vyhrála. Takže jí blahopřeju, věřím. Jo, jo. Hlavně se nesmíme zakecat. Bo jsme v útlumu. Bo jsme v útlumu. Co to tady je? Co máš? Já nevím. Mamut. Mamut. Hm? Kurva, zahoď to, přijdou ty cipy pamatkáři. Pamatkáři. Zavřou nám poslední důle. Že jsme už takhle v útlumu. Já jsem tu... Odmítl. Hlavně se nezakecat. Já tyž. Já tyž jsem objevil. Co to je? Nevím. Tak, tak, když to tak držím, tak to vypadá jak roba. To je fajná roba. Častečně. Tu dupu, ježišmarja. Cože? Co děláš? Ne, tu dupu jako má jako? Strašnou. A zahoď to, no, přijdou cipy pamatkaři. Cipy pamatkaři a zavřou nám cipy pamatkaři. Myslíš, že roba se dá vařit? Dá, ale syrová je tež dobrá. Ať se nezakecáme. Přesně, jsme v útlumu. Ať neskončíme v Austrálii nebo v Dole Lázy. Jo. Si a představ, když... že ten Michael Jackson umřel. Já ty chlapy z druhé směny neznám, bo jsem tu nový. To není z druhé směny, to je ten zpěvák. Zpěvák? To byl černý a teď je bílý. Jak my dva jsme černý a budem bílý, teď tak. Se tomáš. Hlavně, ať se nezakecáme. Já jsme v útlumu. A když už jako máš takovou družnou náladu, tak už byl někdy v zavalu? No doma jsem byl v zavalu. To nerozumím. Ne? No, ne. V noci se staré urvaly močové kameny. Já to myslím seriózně. Ale tak není to sranda. Vážně, vážně, jsi vážný zával, víš? Daj si bramborový placek. Tak neurazím. Víš co, v zával není žádná legrace. Minulý týden byl zaval. A zůstal tam ten Dvořák. Jsem tu nebyl ještě. Jsi mě zavolal od Boras a říká, že to musím jako říct té vdově Dvořákové. To je nevděčná role. To je nevděčná role. Já říkám, já tam nemůžu, tak já bydlím vedle těch Dvořákových. On říká, ne, já ti to nařizuji jako od Boras, musíš tam jít. Tak to na tebe padlo. Padlo to na mě, tak jsem si sedl do hospody, přemýšlel jsem, jak ti to řeknu. Nechtěl bych být v tvojí kůži. Tak jsem se ožral. Ve tři ráno jsem jí kopal do dveří, ona otevřela natačkama. Nechtěl bych být v tvojí kůži v té chvíli. Natačkama, já říkám, vdova Dvořáková? Ona, ne, já nejsem vdova. A já, vsaď se, kurva. To jsi slyšel, jak Havíř chytl zlatou rybičku? Ne. Ne. Že prý mu splní tři přání. A on říká, to jsem rád, že je mám. Já chci, aby ty ostravsko-karvinské doly pojebané byly v té Praze zasrané. Tak. Ona, už tam jsou. A on, a chci, aby v té Praze zasrané robili soboty i neděle. Zasrané, tak. Tak. Soboty, neděle. A ona říká, a máš poslední přání? A on, kurva, já chci být Pražák. A se nezakecáme, bo jsme v útlumu. Bo jsme v útlumu. Co s tím kaménem velkým? Opřem se do toho oba. Tak zabereme. Zabereme. Počkej! A jsme v Dolu Lázy. Ne, to není Lázy. Nebo v Austrálii. To nebudem. Co to je? Já se podívám. Tady to vypadá. Co se hrada? Rajské. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Trasábe! To je Trasábe a to jsme v útlumu. Takový úspěch a už jsme v Praze. Kurva je po premiách. Házej!